Zdravím vás u svého dalšího videa. Dneska se budeme věnovat obecně výběru nářadí. Tohleto video je pro kutily a baslíře, kteří si chtějí například koupit vrtačku, ale nevědí, jestli nějakou z AliExpressu nebo nějakou použitou nebo novou. Povíme si hlavně o plánování, o důležitých aspektech a vlastnostech běžného aku nářadí, jako jsou vrtačky, flexy a kladiva, a také se dozvíme o možnostech ohledně nákupu. Skoro neustále lidi tápou a nevědí, podle čeho vybírat, protože výběr je opravdu obrovský, díky bohu, a pak si chudáci koupí 3 stroje a každý od jiného výrobce a mají s tím akorát problémy. Nebo si koupí něco z Hypernovy a pak se s tím akorát trápí. Ti druzí se pak pořád ptají na internetových fórech a prostě každý týden někomu psát jeden a ten samý sloh vás velice rychle přestane bavit. Tak jsem se rozhodl pro video. Hobby versus profi. Před koupí nářadí si musíme rozmyslet, co dělám a co případně budu v budoucnu dělat. Podle náročnosti mé plánované činnosti se rozhodnu, do jaké značky a do jaké cenové hladiny jít. Mnoho značek má nářadí více cenových a i kvalitativních hladin. Bohužel málo kdy je to snadno rozlišitelný, je prostě potřeba sledovat parametry a průměrnou cenu. A samozřejmě recenze. Než furt točit a měnit jeden nekvalitní stroj za druhým, je lepší koupit jeden a kvalitnější stroj a nemít s ním problémy. Ušetří vám to starosti a peníze. Pokud ale potřebujete stroj jenom jednou za měsíc, tak není důvod zbytečně utrácet za mašinu, která vám akorát zrezivý v garáži a ztratí svoji velkou hodnotu. Pokud ten stroj potřebujete jenom jednou a pak už nic, je lepší koupit stroj použitý. Plánování a výkon nářadí. Jeden systém vládne všem, takže jdeme na odstrašující příklad. Řeknu si, že Akuflexa se mi líbí od Makity. Akuvrtačka se mi líbí třeba od Parkside. Akuřetězovka mě uchvátila od Devalta. A rázák, no tak tam jsem šel do červeného Milwaukee. Řekněme, že s vrtačkou vybiju za den maximálně 2 baterky. S flexou maximálně 4, s pilou taky 4 a s rázákem 3. Takže každý pes jiná ves a každý stroj jiná baterka. Ale protože s nářadím potřebuju dělat, tak k němu mám dohromady 13 baterek. A každou na jiný nářadí. Uf. U aku nářadí je teda nejlepší mít jen jeden systém, a to z toho důvodu, že dost ušetřím hlavně peníze, ale i místo a starosti. Takže se podívám na sortiment nářadí, co každá značka nabízí, a vezmu všechno nářadí, třeba jenom od Devalta řekněme. Je dost nepravděpodobný, že bych za jeden den používal všechny stroje v maximálním vytížení, takže na místo 13 baterek mi stačí třeba 6, což je méně než polovina, a na místo 4 nabíječek mi stačí jenom jedna nebo případně dvě. Ať potom dělám s jakýmkoliv nářadím, tak než vybiju těch mých 6 baterek, tak se stejně stihnu unavit, takže jich prostě víc ani nepotřebuju. 12 versus 20. Jedna značka často nabízí dvě, anebo často i víc baterkových systémů. Jsou to hlavně 3 články v sérii a 5 článků v sérii. Ty 3 v sérii jsou například 10,8 V u Devalta, to samý CXT u Makity, nebo X12V u Parkside, nebo M12 u Milwaukee. Skutečný jmenovitý napětí těch baterek je 10,8 V, respektive 11,1. Ale výrobce se to často pojmenovává nějak hezčejc. Tyto 3 článkové baterie, respektive 6, pokud máte 2 paralelně, jsou malé a lehké. A v těchto stopách jde i jejich nářadí. Vrtačky budou spíš na šroubování než na vrtání. Flexa bude na 75 mm kotoučky a tak dále. Tříčlánkový systém volíme jenom tehdy, pokud nemáme a nikdy nebudeme mít větší nároky na výkon nářadí, ale spíše na jeho velikost a hmotnost. Pokud teda třeba jenom šroubuju nábytek nebo jističe a vím, že nic většího nikdy dělat nebudu, skočím po 10,8 neboli 12 voltovým nářadí. Nejběžnější je ale 5 článků v sérii, a to se označuje 18 nebo 20 V. Skutečný jmenovitý napětí je 18, respektive 18,5 V. S vyšším napětím je snadnější protlačit výkon, protože nám tolik nevadí odpor a ještě máme o 2 články víc, to je další bonus. Tyto stroje jsou dostatečně výkonný na 99% všech prací a zároveň ještě nejsou příliš velký a těžký, takže se s nima dá dělat celý den. Pokud teda máte větší nároky nebo je časem budete mít, volil bych určitě 5-článkový nářadí. Jen tak pro informaci, Makita rozjela 40V řadu XGT a Devalt 54 neboli 60V, který se někdy nechá i použít v nářadí na menší 18V baterky. Kupovat tohleto má cenu jenom pokud člověk je svalnatý a maká šíleně horlivě, tedy pouze pokud takhle výkonnou mašinu opravdu využije. Kolik jakých baterek? Já jsem se už vyškolil a vy si vemte k srdci mou radu, jinak si tím taky budete muset projít. Baterky kupujeme tak, aby nám dali celý den.
Tečka. Abych to rozvedl, tak při práci není moc času nabíjet baterky, znám to velice dobře. Když jste uprostřed činnosti a vybije se vám stroj, tak přeci nebudete čekat, než se nabije, to je ztráta času. Baterky se mají dát nabít až po práci. Zároveň po práci očistíme nářadí, pokud se hodně zašpinilo, abychom ho druhý den měli 100% připravený. Pokud jen něco málo šroubuju a sem tam něco přivrtám, vystačím si s jednou, maximálně dvěma menšíma baterkama. Jestli ale potřebuju makat a jet, tak si vybírám výhradně tlustší baterie, které mají dvě pětičlánkové řady paralelně. Dělají se v kapacitách 3 až 6 Ah. Teď se bavím o baterkách obecně do nářadí, ne pouze o Parkside, ale od Parkside mám oba dva vzorky, takže vám to můžu ukázat. Dvojnásobný počet článků těchto tlustých baterek přináší jednak součet kapacit, ale i součet proudů a stroj tak bude výkonnější. Tento kapacitní a hlavně výkonový benefit nad jednořadovými baterkama potom napovídá, že než mít dvě malý, je lepší mít jednu velkou. Abych vám dal příklad, měl jsem jednu akuvrtačku a jednu akuflexu. Dvakrát 2 Ah a dvakrát 4 Ah. To bylo minimum a i tak jsem to jednou za čas pořídil všechno vybít. A teď co s tím? Takže teďka mám dvě akuvrtačky, dvě akuflexy, akupřímočárku, akumotorovku, akuhorkovzdušku a akureflektor. K tomu mám 3x2 Ah, ale ty mám jenom jako nouzovku. Potom 6x4 Ah a 2x6 Ah. Ještě budu stavět jednu 5 Ah. Tahle porce baterek už stačí na celodenní práci jednoho člověka úplně v pohodě. BLDC versus komutátor. Každý akunářadí je poháněný motorem. Starší motory jsou komutátorový, který mají ještě kartáče neboli uhlíky, který můžeme vidět zde. Často se mění jako takhle celek. A dále mají sběrný kroužky, kterým se v našem případě říká komutátor. Tyhle ty motory jsou velký, těžký a málo efektivní, ale zase jsou levný na výrobu. Bohužel podlíhají opotřebení. Když dáte měkký uhlíky, měníte uhlíky častěji, ale ten komutátor vám vydrží díl. Tvrdší uhlíky potom vydrží třeba 3x díl, ale společně s nima odejde i ten samotný komutátor, protože se prostě obrousí. Pokud vám odejde komutátor, je to na výměnu celého rotoru, anebo případně hodně často i celého motoru. Přijde to dřív nebo později. V levnějším nářadí se můžeme setkat například s motory řady RS550, který bývají ve vrtačkách, nebo RS775, který bývají ve flexách a dalších výkonnějších strojích. Ty se nechají sehnat fungulnový za hodně pěkný peníze, ale zase toho tolik nevydržej. Dražší stroje mají svý vlastní čtyřpólový motory, který se těžko schánějí a jsou dost drahý. Vyjde potom líp koupit novej stroj. BLDC, neboli bezkartáčový motory, anglicky brushless, jsou o dost novější. Jsou hodně malý a jsou energeticky efektivní, ale vyžadují SEC, to je taková jednotka, která v podstatě funguje jako frekvenční měnič. Takže bezkartáčový neboli bezuhlíkový stroje jsou o hodně dražší. Ty motory ale nepodléhají žádnému opotřebení, maximálně jenom jejich ložiska. BLDC motor udělá na jednu baterku víc práce, protože je efektivnější. Navíc je menší a lehčí, takže brushless stroje jsou výkonnější. Často lidi věří tomu, že brushless vrtačky mají na prd odezvu na spoušť proti komutátorovým. To není pravda, je to pouze o nastavení mikrokontroléru. Znám líní i splašený stroje, a to jak komutátorový, tak bezkartáčový. Neliší se to motorem, liší se to tím, jak to nastavil výrobce. Abych ty motory teda shrnul, u levnějších strojů je lepší do toho komutátorového, protože potom výrobce nemusí šetřit, kde se nemá. U dražších strojů je nejlepší volba brushless. Sety nářadí a Čína. Nedoporučuju kupovat ty cenově výhodné sety nářadí. To nářadí je často poházený jedno přes druhý v nějaký pitomý textilní tašce a navíc se tam dává jen to nejslabší a nejlevnější. Ono to dost láká si koupit sadu vrtačky, flexy, kladiva, mafla, přímočárky a nějaký svítilny a já nevím, co ještě. Ale to nářadí je často tak laciný, že se s tím nebude dát pořádně dělat. Prostě to nejlevnější a nejhorší, co ta značka nabízí. A když to budete reklamovat a budete chtít vrátit zboží, tak to bude sranda všechno vracet. Navíc v setech nářadí často dostanete jenom jednu nebo dvě nízkokapacitní, velice slabé baterie, takže s tím ani moc práce neuděláte. Další věc, co spíš nedoporučuju, je koupě no-name akunářadí z Číny.
Stránky jako AliExpress, Banggood a tak dále jsou plný například vrtaček za stejnou cenu, co seženete například obyčejného zeleného Parkside. Jenže ty čínský stroje mají o řád slabší motor, nabíječku, která víc funguje, než nefunguje. Často mají 10 mm dělený sklíčidlo, samozřejmě potom mají vřeteno bez aretace a vrtačka nemá často ani přísvit. Navíc, když se rozhodnete koupit časem další akustroj, tak jste v háji, protože to, co jste koupil, je atyp, a tak nový stroj bude mít zase jiný baterky a jinou nabíječku. Navíc tu máme podporu a reklamaci. Hlavně AliExpress na tohleto funguje docela mizerně. U reklamací se s váma prodejce hádá o kravinách a snaží se z toho vykroutit. A AliExpress mu to hodně často žere. Takže když si chcete koupit levnější nářadí, koupíte Parkside Performance s 5letou zárukou, nebo zelený Parkside s 3letou zárukou, nebo nějaký Extol s 2letou zárukou, a nebo sáhnete po stejně drahý Číně bez podpory a s mizernou zárukou, to je na vás. Asi nejzákladnější nářadí je vrtačka. Ty tříčlánkový a některý laciný pětičlánkový mají sklíčidlo jenom do 10 mm. Většina těch pětičlánkových potom pojme 13 mm vrták. Pokud máte silnější stroj, tak můžete používat i větší vrtáky s užší stopkou, jako je třeba tady ta 20 se stopkou na 13. Sklíčidlo dost často odráží kvalitu stroje. Pokud budete kupovat použitou vrtačku, tak dřív ty vrtačky neměly aretaci vřetené a sklíčidla se utahovaly buď to dvouručně, anebo motorem. Ty stroje jsou, dá se říct, velice blbě použitelný. Dneska to stále můžeme vidět u těch nejlevnějších strojů, anebo u těch starých. Ty lepší stroje mají rychlo upínací sklíčidlo a aretaci vřetene. A ty ještě lepší mají celokovový sklíčidlo a uzamčení sklíčidla. Aretace vřetene nám zabrzdí sklíčidlo při utahování a my ho tedy můžeme utáhnout. Uzamčení sklíčidla mají jenom některé novější stroje a to nám zajistí, že při vrtání se nám sklíčidlo nemůže povolit samo od sebe. Dále tu máme převodovku a otáčky. Ty nejlevnější stroje s jedním převodem nemá cenu kupovat, takže dvou kvalt je ideál. Víc kvaltů, jako jsou 3 až 4, už je na profi. Na první převod chcete tak 400 až 500 otáček, to je na šroubování a vrtání velkých průměrů. Otáčky se téměř vždy píšou na štítku. Na druhý kvalt chcete ideálně 1500 až 2000 otáček. Zkoušel jsem jednu vrtačku, co měla třeba 1300 a to trvalo opravdu věčnost, přišla mi jako o mnoho pomalejší. Příklep, ten se hodí jenom někdy a jindy je na škodu. Pokud budete vrtat do cihel, tak vrtačku s mechanickým příklepem využijete. Jenom počítejte s tím, že příklepovka je vždycky těžší, o chloupek dražší a vydrží míň než její bezpříklepová varianta. Pokud ale chcete vrtat do čehokoliv silnějšího, jako je beton nebo betonový panel, tak mechanický příklep, který je v běžných vrtačkách, nemá cenu používat. Akorát se budete 2 hodiny u zdi třást jak ratlík a naštvete všechny sousedy tím drnčením. Na vrtání do betonu je SDS vrtací kladivo, o tom si ještě povíme. Další důležitý parametr u vrtačky je krouták. Budeme teď brát tvrdý kroutící moment, to je ta větší hodnota. Například 40 Nm zvládne bezpečně 13 mm díru do železa. 60 Nm zvládne i 16 nebo 18 mm díru do železa, avšak dejte pozor, ta vrtačka už vám může trošku urazit ruce. 100 Nm vrtačky, ty už potřebují madlo navíc, jinak vám to opravdu ukroutí ruce a vykloubí. Víc Nm znamená větší sílu, ale i masivnější, těžší a dražší stroj. Poslední věc u vrtačky je přísvit. Nejlepší přísvit je zpátky stroje. Vrtačky pak mají často přísvit ještě pod sklíčidlem, ale ten vrhá hrozně velký stín a ve tmě se s tím moc dobře netrefíte. Flexa. U Flexy se dobře rozhodněte, jestli 230V nebo aku. 230V jsou vodost levnější a bývají výkonnější. Aku Flexy vám umožní flexit kdekoliv, kde není elektřina a nemusíte se starat ani o kabel. První věc, co k aku Flexám řeknu, je, že do Flexy patří jenom tlustý dvouřadý baterky o kapacitě 4 Ah až 6 Ah, případně víc. Flexy se bohužel nechají často sehnat i se třeba 2 malýma baterkama. Mají to třeba Flexy Starline, Extol Premium
ale i drahej Extol Industrial nebo i některý z nabídky od Parkside. Jedovatý zelený Ryobi k ní dokonce dává, teď se držte, 1,3 ampérhodinovou baterku. Tyhle kombinace musí vymýšlet nějaký hloupý šašci z marketingu, ale vy to v životě nedělejte. Flexa je stejně jako třeba řetězová pila, hrozný žrout a ty malé baterky jí nedají, co potřebuje a navíc se budou hrozně přehřejvat. Takže pokud budete kupovat Flexu už v sadě s baterkama, tak jedině ty tlustý a ideálně 4 ampérhodiny a větší. Třeba Makita má dvouřadý 3 ampérhodinový, ale ty články nedají takovej prout. Navíc, jak jsem řekl, Flexa je žrout. Osobně nemám problém vypotřebovat dvě baterky jak nic. Abyste si udělali obrázek, tak například Flexa s komutátorovým motorem vám s jednou 4 Ah udělá 17 řezů L profilu 30x30x3. Bezuhlíková Flexa s méně kvalitní 4 Ah potom 27. A bezuhlíková Flexa s kvalitní baterkou to udělá třeba i 50x. Je teda čistě na vás, jaký počet baterek si pořídíte. O to líp, když je využije i další vaše nářadí. Druhá věc u Flexy je kryt. Nejčastěji jsou Flexy se 115 nebo 125 mm krytem na stejně velký kotouče. Která velikost vám víc vyhovuje je na vás. Já mám radši ty 125. Ale rozmyslete se dobře, protože sundávat kryt jenom proto, abyste mohli použít větší kotouč, nebo prostě jen z pohodlnosti, to vám může přinést ošklivý zranění s následkama na dosmrti, pokud teda to smrt nepřijde okamžitě. Omluvitelný, to je například při broušení nebo při leštění, kdy prostě potřebujete ten kryt sundat, jinak by vám hrozně překážel. Ale při řezání nebo při hrubování vždycky kryt nandanej. Další věc jsou otáčky. Pro 125 jsou v pohodě od 8,5 tisíce do 11 tisíc. Pro 115 bych nešel pod 10 tisíc otáček, ale to taky dost záleží na výkonu motoru. Pokud máte slabší a levnější stroj, bude lepší, když bude mít jen těch třeba 8,5 tisíce otáček, protože aspoň si je bude schopný jakž takž udržet. Pokud půjdete do výkonného stroje, tak těch 10 tisíc bude mazec a Flexa pojede jak víno. A poslední věc je regulace otáček. Akuflexy ji moc nemývaj, ale já ji někdy fakt využiju. Když mám třeba řezat ve velice blbě přístupném místě nebo mám něco citlivého brousit, tak sáhnu po Flexe s regulací a využiju výhod nižších otáček. Když mám jenom řezat nebo brousit, beru výkonnou bez regulace. Pokud chcete vrtat nebo sekat do betonu a dalších tvrdých materiálů, tak potřebujete vrtací kladivo s pneumatickým příklepem. Pneumatický příklep poznáte podle toho, že se u něj píše síla úderu v žaulech a že stroj má hlavičku pro systém SDS. Víc joulů vám udělá díru nebo odseká kus zdi rychlejc, ale taky se vám může nějaká slabší zeď rozsypat. Jednou jsem například tímhletím kladivem dělal díry do nekvalitních červených cihel a docela dost jsem je zničil. To kladivo je prostě rozemlelo na padrť všude kolem, nejenom tam, kde mělo vrtat. Ale když jsem s tím dělal průrazy a jiný náročnější věci do betonu, tak to jelo jako po másle. Abych to generalizoval, tak síla úderu 1 joule se hodí na nějaký to vrtáníčko do betonu. To jo. 3 joule například tohoto stroje jsou dostatečný na příjemný vrtání do betonu do nějakých přibližně 20 mm nebo na odsekávání nějakých dlaždiček. Větší údery jako 5 a 6 joule jsou spíš na sekání než na vrtání. Ale samozřejmě, pokud máte nějaký velký průměr, tak to s tím vyvrtáte naprosto krásně. A 15 joulů to vám rozmlátí všechno kolem. U vrtacích kladiv se potom hodí hloubkovej doraz. Asi se nechcete provrtat až k sousedovi, když jste chtěli jenom dát moždínku. Ke kladivu si kupte ještě vazelínu, pokud nemáte. Ta SDS hlavička se musí mazat. Můžete použít jakoukoliv technickou vazelínu, jen bych tam asi necpal měď, keramiku, a možná radši ani grafit. Nějaká obyčejná hnědá vápenatá vazelína, případně třeba bílá litiová, určitě nebude špatná. A pokud je EP neboli vysokotlaká, případně ještě aditivovaná třeba disulfidem molybdenu nebo teflonem, tak to taky nebude na škodu. Stejně jako každý auto se musí i každý nářadí zajíždět. Hlavně převodovky se zbaví některých otřepů, ozubený kola si líp sednou a mazivo se dostane všude, kam má.
u komutátorového nářadí je to dobrý i na zajetí uhlíků. Prostě nechte vrtačku běžet na prázdno na pravej i levej chod pár minut, ať si sedne. Uhlíky si udělají hezkou symetrickou drážku a stroj bude mít lepší výkon a lepší životnost. Já jsem například svoji komutátorovou vrtačku zajížděl tak, že jsem na spoušť dal zdrhovačku a vyjel jsem dvě 2 ampér hodinovky, jednu na pravej a jednu na levej chod. Takhle extrémně vy to ovšem dělat nemusíte. Ale já vám můžu říct z vlastní zkušenosti, že tahle ta vrtačka dostala už jako pěknou bídu a komutátor je pořád skoro jako novej a to samý uhlíky. A teď obecně, samozřejmě levnější nářadí bývá míň kvalitní, ale je i dost výjimek. Proto doporučuji vždycky sledovat recenze od lidí, co už s tím mají něco odmakáno. Ty recenze vám řeknou prostě nejvíc. Například na Facebooku je hodně skupin o nářadí, to samý třeba kanály o nářadí na YouTube. Třeba facebooková skupina Lidl Parkside Powerfix, na kterou vám dám odkaz na konci videa. Spolu s dalšími moderátory a adminami udržujeme takovou, aby lidem co nejvíc pomáhala. Na YouTube je víc kanálů s nářadím. Na ty vám dám taky nějaký odkaz, ale asi někde do komentů, protože jich je fakt dost. Potřebujete teda vždycky sledovat recenze, buď to práce s nářadím, anebo ideálně už dlouhodobé zkušenosti s nářadím. Rozbalovačky a další šaškárny vám bohužel nic neřeknou. Nářadí je taky celkem dost o ergonomii. Třeba vrtačky mají různý úhel, který svírá motor s pažbičkou. Mně osobně vyhovují větší úhly. Odezva na spoušť je taky věc, o kterých se moc nedočtete, ale prostě si ji musíte vyzkoušet. U flexy jsou spínače různý, často jsou posuvný s kolíbáním. Někdy jsou potom ještě pádlový a někdy jsou posuvný ve 2 směrech. Úchop flexy mě osobně vyhovuje tenhle ten uší. To mají většinou bezuhlíkový flexy. Ale že by se ta širší držela nějak ultra blbě, se taky říct nedá. Pokud často řežete a vůbec nebrousíte, tak vás může zajímat, jestli jde hlavička flexy pootočit. To znamená, že povolíte tady ty 4 šrouby a otočíte si hlavičku, abyste spínač měli takhle z boku. Pro řezání je to velice ergonomický, bohužel třeba žádný Parkside tohoto neumí. Těch věcí je samozřejmě víc, tohoto jsou takový jenom nejvíc potřebný, co jsem vám řekl. Navíc pokud budete sledovat recenze na nářadí, který třeba já taky dělám, tak získáte dost slušný přehled o nářadí a je to rozhodně lepší, než skočit do vody po slepu. To je z mýho už tak dlouhého videa vše. Já doufám, že jste si z toho jako kutil, baslíř nebo začínající pracant vzali maximum informací a budu se na vás těšit v nějakém dalším videu. Zatím naschranou.